A já teď ve vysílání 24 po telefonu zdravím místopředsedu ČSSD Zdeňka Škromacha. Dobrý den. Dobrý den. Vaše strana nesouhlasí s navyšováním DPH z 10 na 20%, to je známá informace. Co říkáte tomu dnes zveřejněnému plánu vlády zvednout DPH už ve čtvrtém čtvrtletí letošního roku? Tak já myslím, že vláda musí pracovat rychle, dokud ještě existuje, než se rozpadne. A druhá věc je, že tím navýšením pouze pod záminkou důchodové reformy chce navyšovat příjmy státního rozpočtu, a to naprosté většině z rozpočtu rodin s dětmi, seniorů a zdravotně postižených. Je to naprosto paradoxní, že vlastně důchodovou reformu budou financovat sociálně nejpotřebnější. A počkejte, vy říkáte, že vláda tím chce navýšit, řekněme, příjem státního rozpočtu. Rozumím tomu správně, že vy nevěříte té garanci tomu jasnému slovu premiéra, který dnes řekl velmi jasně, že ty peníze půjdou pouze na důchodovou reformu, nebudou sloužit, řekněme, k výdajové stránce státního rozpočtu? To je samozřejmě naprostý nesmysl, protože peníze se rozpočtují z roku na rok a není žádná zvláštní důchodová pojišťovna ani zvláštní důchodový fond, na který by tyto peníze bylo možné uložit, ale i kdyby bylo, tak je to naprosto šílený krok, kdy vlastně se vytáhnou peníze z kapes nejpotřebnějších lidí. To je prostě naprosto nepřijatelné. A vy jste avizovali, že se pokusíte zabránit přijetí těch avizovaných změn v parlamentu. Jaké konkrétní kroky k tomu podniknete, krom toho, že pravděpodobně se pokusíte dosáhnout Senátu toho, aby Senát vrátil příslušné zákony zpět sněmovně? Já myslím, že v této chvíli zatím ani vláda není dohodnuta, ani jednotliví koaliční partneři, a věřím v jejich zdravý rozum, že na tyhle šílené návrhy nepřistoupí, které by znamenaly samozřejmě velké problémy pro miliony lidí v České republice. A jestli to chtějí vylepšit jakousi daňovou asignací, a pan premiér, když uvádí 500 korun, tak to asi by musel být průměrný výdělek v Česku 50 tisíc, a to asi zřejmě nebude. Takže se jedná o pár korun, které by vlastně vylepšily možná někdy v budoucnu, a to ještě z peněz vlastních dětí, rodičům, jejich důchody. Naprosto nekoncepční přístup k řešení důchodové reformy v situaci, kdy asi zřejmě jediným záměrem téhle vlády je si zlepšit státní rozpočet, tak jak už to podobným způsobem udělala za to Polánkovy vlády, a říkat, jak ona nebude zvyšovat daňové zatížení této země. Já bych se přece jenom vrátil ještě jednou tedy k těm vašim konkrétním krokům. Přece jenom zvažujete reálně, jaká bude situace, jaké kroky podniknete na půdě sněmovny a senátu, aby ty navrhované změny neprošly? Všechny kroky, které budou možné, a věříme, že ani poslanci vládní koalice nepodpoří tyhle změny, protože pochopí, že to jsou naprosto nesmyslné a šílené změny, které jsou navrhovány. Vláda ty změny chce poslat do parlamentu v polovině roku. To jsme se dnes také dozvěděli z úst premiéra Petra Nečase. Ještě předtím se uskuteční jednání koalice právě s vaší stranou, s ČSSD, co by nejsilnější opoziční stranou. Dovedete si v tuto chvíli představit nějaký kompromis mezi tou podobou důchodové reformy, kterou navrhuje vláda, mezi vašimi představami, tedy představami ČSSD? V první řadě je potřeba oddělit dvě věci, a to je zvyšování daní formou DPH, ale i dalších poplatků a dalších daní, které už vláda v minulosti zavedla, například povodňovou daň a tak dále. A druhá věc je důchodová reforma, to je potřeba si oddělovat, protože to zneužívání důchodové reformy k zvyšování daňové zátěže těch sociálně nejpotřebnějších lidí je pro nás naprosto nepřijatelné. A nakonec i ten způsob přijímání zákonů, který od počátku nástupu této vlády je takovým spíše stachanovským hnutím, protože zákony fakticky neprocházejí řádným připomínkovým řízením, schvalují se v legislativní nouzi a podobně. Takový přístup je pro nás nepřijatelný, a nakonec i ten současný návrh vlády, která přichází s tím, že uprostřed fiskálního roku zvýší nebo změní daňové sazby, to jsou velmi zvláštní přístupy. Komentář místopředsedy ČSSD Zdeňka Škromacha. Já vám děkuju. Mějte se hezky. Taky, nashledanou.